Tam. Děda věc se ztratila, ale začínáme být tady trochu vedro. Wow. Co to je? Toč to. Semakur. Semakur. Vole. Co ti je? Jsi mocný? Strašná. Utíkáme, Davide. Radiace. Hoď to. Pičo! Pičo! Přátelé a kamarádi, dostali jsme se opět nahoru. A zde je naše loď. Co to je? Co to je? Co to je? Wow! 23 minut. Kámo, já mám 23 minuty. Co mám dělat? Pochu, ne, bachana na to. Každou chvíli toto vybuchne. Pobíhá mě to. Wow.